Ahoj, zdraví vás King od dalšího dílu ze hry Days, a to ze série Nový příběh. Máme tu 31. díl a jak už jsem avizoval, poslední na delší dobu. A já jsem původně si říkal, že by bylo asi vhodný ten poslední díl tak trošičku věnovat vlastně historii mě a Daysu. Bohužel první server, kde jsem začínal hrát s Gusem, a to bylo na Ragnaroku, tak ten server už neexistuje. Tam prostě, jo, tak tady si můžu udělat jenom, já můžu všechno, dobrý. Ten už neexistuje, ten už není v provozu. Tam jde o to, že prej se kluci, co dělají Ragnaroku, zvětšinou věnují Černarusy a myslím, že Livony. Jo, měl jsem jenom teda dva. Dobrý, tohle můžeme pak vyhodit. Tak to bude docela hodně zajímavý. Takže já jsem přišel tady na Titány se podívat. Nevím, jak to teďka vypadá, ale co se týče Titánů, tady by neměla být ani mapa, jestli se nemýlím. Ano, ta tu není. Takže tady se nemůžete orientovat. Měl by to být hardcore server, ale fakt tvrdý. Bez obchodníků, bez všeho. Docela s velmi obtížným lootem, jak vidíte, s ubývající staminou. Já bych řekl pravdu, tak teďka si nejsem stále úplně pořádně jistý, kde jsem. Ale vidím tady posed. To se mi už dlouho nestalo, že bych takhle dlouho váhal. Já už vím. Aspoň si to teda myslím, ale to jsme teda u Nemsku. Jestli se nepletu. Takže, jak jsem říkal, já jsem se na ně koukal, no moc toho u sebe nemáme. Si vezmu, když tak, kdybych, no, to bude zajímavý hodně. Já si myslím, že tamhle je ten barák. To znamená, že tady by někde vlevo měl být maják, ona je mlha. A tady by měla být taková kůlna. A u ní barák, co jsem tam někde zahlídl mezi stromy. Takže to tady proběhneme. Máme ten barák. Jestli to je teda ono, nějak si myslím, že uvidíme. Já samozřejmě... Jo, to je ono. No a můžeme s klidem říci, že právě jsme 15 minut na serveru. Teď už vlastně jsme se zahřáli, omrzliny nemáme. Máme nějaký základní oblečení, máme batoh. Prakticky skoro nefunkční zbraň. Ale už nám roste zdraví. Máme tady nějaký pití, máme jídlo. Takže řekněme, že máme určitý výhled, že bychom eventuálně mohli nějakou dobu přežít. Takže tady o Titánu zatím všechno, tady bychom odešli a vlastně potom ty další servery, to byl vlastně Living, takže se koukneme, jak to vypadá na Livingu. Rozdíl byl v tom, že vlastně na Titánech byl popravený King. Kdo jste viděli celou tu sérii, tak vlastně omylem zabil, při noční akci krve pustila. Byl odsouzen k trestu smrti a vlastně King na Titánech skončil díky tomu. Tady si myslím, že dobře poznávám, kde jsem, ale je tu tma. Podle mě jsme u Ljubljansku, tady jsme přesně na opačné straně než u těch Titánů. S tím, že no, tady máme nějaké jídlo, uděláme si ruce. Tvář máme, jak si uděláme hlavu. S tím, že tady na Livingu vlastně jsme začali hrát jako Queen. Jestli si to pamatujete, ta dopadla taky neslavně. Ale pak jsme tu pokračovali jako King a nakonec jsme skončili u Dexlana. Tady jsme asi odehráli na Namalsku toho nejvíc. Ze všeho. Proč já jsem si udělal kryt hlavy, lidi? To mě nikdo nevysvětlí, když ho nepotřebuju. Mám tady nějakou loď, tamhle loď.
Mám sice, koukám nějaký osvětlení. No a dá se říct, že i tady prakticky teďka po 15 minutách jsme na tom celkem dobře, zdraví se nám doplňuje, jsme zahřátí, prakticky jsme to nejdůležitější chráněný, i když nic moc, ale máme nějaký jídlo pití do zálohy, máme mačetu, takže i tady se dá říct, že ten začátek bychom mohli v klidu a v pohodě říct, že by se dal přežívat nebo přežít. Tady teda nám nakonec zemřela Queen. Zde jsme tady začínali na tom serveru, pak jsme tady hráli jako King a nakonec jsme přešli na další server. No a další server byl vlastně Deutsch, to byl ten Wolf. Byl německý server, kde jsme začali hrát, takže to byl už čtvrtý v pořadí. A to jsme vlastně měli ten Ragnarok, Titány, Living a tenhle ten, jak já říkám, Deutschland, kde vlastně jsme začali hrát s klukama, kde jsme se i jak na tom Livingu, tak vlastně tady jsem začal hrát s klukama, který měli o to zájem a pak jsme postupně vlastně přecházeli na ten Living, kde jsem potom začal po Queen hrát zase za Kinga, když byla Queen mrtvá. Takže to byl další server, tady jsem strašně zvědavý, protože a je to přesně ono, to mě teda řekněte, tady na tom serveru mám stále svoje vybavení, protože tady na tom serveru snad 3 měsíce ten server nebyl vipovaný vůbec. To jako nechápu, jak to tady dělají. Tohle je zatím jediný server, kde jsem narazil na funkční lodě. No a trošku se nám padá tma. A tamhle mám už asi 2 nebo 3 měsíce. No 3 měsíce už tamhle mám mrtvou. No tak tady ten server samozřejmě nemá cenu testovat, jak to bude začínat. A můžeme se podívat na další pořadí a to už byl Dexlanův, ten už znáte velmi důvěrně a velmi dobře. Tady už jsme vlastně hráli s klukama, no jako vždycky smůla, zase jsme se připojili v noci, ale tady vy to všichni důvěrně znáte. Od mý poslední návštěvy se tady moc, myslím, nezměnilo. Ten vlastně, jo, vlastně mám skleník, nějaký skřínky navíc, moc jsem toho tady nepřistavěl. Takže to je k tomuhle tomu serveru. Říkám, ten teďka o něm bylo hodně dílů. No a vlastně ve finále potom nakonec se stalo to, že jsme se připojili. Já jsem původně myslel, že to je ruský, pak mě bylo řečeno, že to je snad ukrajinský server. A tam mě zaujala mapa NAP. A tam jsme vlastně teďka končili ty poslední díly a já jsem ještě slíbil, že se podíváme na nějaký domy, na nějaký ty rozdíly. Takže půjdeme na to, koukneme se na ten poslední server. No a teďka bychom měli jít vlastně na ten poslední NAP, ale nebo NAP, na ten poslední server, na tu mapu NAP, kam se vám slíbil, že se ještě podíváme, ale jsme se podíváme jenom letmo. Protože já tady vlastně nic nechci dělat. To byla úplná náhoda, protože zatím všechny ty servery byly na Malsk a nakonec jsme tady v Dejzu i na NAPFu. Tady zrovna schodili plynovou bombu. Ale já tady už z tohle toho serveru nic nechci dělat. Takový ten základ jste viděli. Jenom tady se prostě ještě podíváme z té věže. A já vám teďka
sem dám krátký videjko, kde budou ukázané všechny servery, samozřejmě kromě Ragnaroku, na který jsem hrál, a uvidíte je, jak se jmenují, kde máte vlastně hledat, kdyby kterýkoliv jste chtěli zkusit. A potom po týmto krátkém videu bychom se podívali na NAP v Armě 2 a koukli bychom se tam na to, jak tam fungují lodě, vrtulníky, dáme si tam nějakou misi, koukneme se na obchodníky, nějaký loot, nějaký malinký crafting, po případě se koukneme, jak se tam chytají ryby a něco takového spolu vymyslíme. Takže tohle to jsou, prosím vás, poslední záběry z Dayska, ze hry Days, ale z mapy NAP, kterou jsme moc nehráli. Slyšíme někde krásně domácí zvířata. A tamhle dole jsou kozy. Jo. No a jdeme teda na tu tabulku nebo na ten launcher, na to připojování a ty servery. A pak, koho to bude zajímat, tak potom bude trošku delší video o té armě dvojce, ještě o tom, který budovy třeba v té armě dvojce jsou a tady v Dejzu je nenajdete. To, do koho to bude zajímat, může se na to podívat. Vás, co už to nezajímá, takže díky sledování za x dílů a sérií z Dejzu, teďka se delší dobu prostě nic neobjeví. Nedá se nic dělat, takový je život. Nemůžu se věnovat jenom jedné věci a hlavně se teďka chci opravdu věnovat hře, která je vlastně z jara úplně nová. Tak a zaujala mě, tak uvidíme, co to bude zač a uvidíme, jak se ta série bude líbit. Takže jdeme na tu tabulku, co jsem vám slíbil. No a prosím vás, kdyby někoho z vás zajímalo, jak ty servery najít, tak když si zapnete launcher, já tady mám třeba odškrtnutý v tom výběru nebo v tom filtru pohled z třetí osoby, mohl bych si dát i jako svoje oblíbený, ale bych vám to nestěžoval. Já první, o kterém jsem mluvil, to byl ten Ragnarok. Když si to napíšete do filtru, tak těch Ragnaroků tady najdete vícero, ale když se podíváte, tak prostě už tady není mapa ta na Mals, to přestali dělat, takže Ragnarok už na Malsku neexistuje. Na druhém serveru, na kterém jsem hrál, byl Titáni. Tady jich je taky několik, já to mám vždycky v těch oblíbených. Je to tenhle ten CZSK PvE Titan. A máte to tady pro těch 10 hráčů. Teď tam má napsáno test, já jsem se díval na Discord, George tam nahrá nějaký nový mody, nějaký nábytek, nějaký věci. Tak to teďka testujou, jako vyzývá tam hráče, jestli by to mohli přijít testovat. Proto tam má teďka ten test asi. Další, který byl jasný, to byl ten Living. Opět těch Livingů je několik, mám opět odškrtnutý v oblíbených, ten, který jsem hrál. A to je, prosím vás, tento PVčko. To je pro 40 hráčů, teďka je tam restart. Takže tady to zrovna vidíte. Living. Po Livingu jsme vlastně říkali o tom Deutschlandovi, o tom německým, takže si tady napíšu Der Ut, tak už mi to tady vyběhne. Tady ho vidíte. To je pro 60 hráčů, 5 ze 60 tam je. A pak klasický Dexlanův, když si dáte Sámovo, tak vám tady vyběhnou 3. Přičemž my jsme vlastně hráli teďka, nebo ty videa byly z tohohle toho na Malsku. Jak už vidíte, je tady připravený NAP a je tady připravený Jelení ostrov. Uvidíme, co bude dál. Teď se zatím hraje oficiálně tady, ale všechny jsou pod heslem. To znamená jedině kontaktovat Dexlan v závorce sám na Steamu a požádat ho, jestli by vás přidal na Discord a do hry podle toho, jestli je nebo není volné místo. No a poslední, ten úplně poslední, když chcete najít, tak to je taky jednoduchý, to si napíšete jenom NAP. Teďka vám tady vyběhnou tři servery. Já tady už vidíte, mám ten Sámovo neboli Dexlanův. Tohle to je ten,
Říkali, že je ukrajinský, ale já si myslím, že to je stejně tady napsaný, je Ru, já si myslím, že je ruský, nevím, to nevím. Tenhle ten je stejně zaheslovaný a ty videa jsou z tohohle toho, aby bylo teda úplně jasno. No a jdeme zpátky na server na NAP, tentokrát Arma 2. A podíváme se tam na nějaké věci. A jsme zpátky na věži. Běžíme dolů. Aha. Ojojoj, já si tam zajdu bankéřovi pro peníze. A koukneme se na nějaké věci. No a přijíždíme na letiště naše známý už notoricky z Dejska. To, co je tady, řekněme, jedna z obrovských výhod. A už někdo jel, tady zbořil plot. A velkou výhodou, co tady je vlastně takový to větší využívání té techniky, což je obrovský bonus. Počkejte, teď jsem si splet dobře barák, tady je to obchodní zóna. Víte, jak je člověk zpitomělej. Tenhle barák hledáme, zase tady máme tu zpomalovací zónu. Nazdar, chlapi. Jo, on tady přidal bankéře, já jsem si nemusel ani vybírat peníze. Jsem si nemusel vybírat prachy Lendburgu. Ale to nevadí, koukneme se, jestli tady něco koupíme. A bych chtěl ten nějaký větší, co tady máme. Oho, oho, oho. Ach pozor, MI17, ty jsem nikdy moc nemusel. To tady není víc, tam to jsou letadla, to nechci letadlo. Aha, tak budeme mít trošičku problém, že nebudeme mít Merlina. Aha. Zase další změna. Tak teďka ty ostatní vrtulníky musím doufat, já vůbec nevím, co je tohleto. Jo, tady je Merlin, já jsem se vůbec nevšiml. Kolik Merlinku stojíš, mám na tebe, mám, je to jen takhle, jo. Tak to máme. Dobrý, super. Asi jsme dostali další. Dostali jsme. Tak jsem zblbej z těch jiných her. Dostali jsme další klíč. Odemknem se to. No. Takže 160 slotů, 20 zbraní. A ty zbraně jsou mimo sloty a 6 batohů tam můžeme dát. Super. No a přes kvéčko se zapnem, dáme si stabilizaci, si zapnem. On se nám na chvilku uklidní. Já si označím, protože chci letět tady. Bych snad mohl, abych tady neletěl přes tohle území, by mě nesestřelili. Auto si vezmeme sebou, můžeme přepnout samozřejmě i vnitřní pohled, ale já to nemám moc rád, abych řekl pravdu. Se můžeme podívat, jak nám to poletí tady. A říkám, já mám radši temný venkovní pohled.
A hoře už máme rychlost nějakých 240. Přežili ve zdraví, už jsem dlouho naletěl, jsem měl strach, jestli budu vědět, jak na to. Tak, můžeme si tady ještě ukázat jednu vlastně z věcí, ale já se budu muset počkat, to je... A teď to zkusím. Jo. Vidíte, jasně. To jenom porovnávám rybaření. A teďka vlastně neděláte nic, nemusíte nic držet. Tam to tam píše vlastně samo, já nedělám vůbec nic, nedržím ani se myší, ani klávesnice. A čekáme, jak to dopadne. Nic si nechytil, takže vlastně uděláme zase tohle. Je to takový primitivnější, takový jiný prostě, no. No a takže na šestý náhod jsme něco chytli a jestli si to pamatuju dobře, tak se to automaticky ukládalo do bágu, ne do inventáře, takže pardon. Takže z té vody vyběhneme. No a teďka už uděláme klasiku, to znamená, tohle si dáme přidat do nástrojů, otevřeme si batoh a vezmeme si k sobě tohle. Tím jsme opět, jak bychom měli být. No a teďka můžeme udělat ještě jednu věc, něco zkusíme, to budu si taky muset. Počkejte, zase otevřít ten batoh. Abych měl sekirku u sebe. A tady máme ještě zombíka. Koukám se, jestli chlapec něco nemá u sebe. Nemá u sebe nic. Protože jsme slušně vychovaný, tak ho pohřbíme. Šup. Uděláme si ohniště, jsem ho mohl zapustit trošku, počkejte, já ho předělám. Znova, to jsem měl nějak špatně. Vytvořím ohniště. No takhle trošku zapustíme, aby to nebylo tak ve vzduchu. A jak vidíte, protože máme u sebe sirky, tak nám hnedka hoří. A vlastně protože máme tu rybu, tak si dáme jenom takhle upéct jídlo. A tím máme jídlo upečený a teď ho jenom sníme. Převaříme vodu, aby jsme se nenakazali.
Jo, abyste to viděli, jak to funguje tady, vy co to neznáte v té armě proti Dejzu, tamhle se mi objevuje další zombík. Takže já tady asi dám třeba takhle vypít a je to. A tady se nám to začíná nějak množit. Tak na to se už tady vyprdneme, rybaření jsme viděli. Máte něco u sebe? Ajte se, ten má zrovna morfium, chlapec. Ten nemá nic. To mi dá 161 peněz, vrtulník někde. Tenhle ten má kolik u sebe? 491. A to vypadá na hráče, bych řekl. A jdeme se podívat, co nám nabízí tenhle ten šamšula. Jinak tady si můžete taky rozdělat oheň, když máte sirky. Takže něco podobného jako v Dejzu, nabídka. Já tady mám teda z těch lodí prakticky nejradši rybářskou, jestli tady je plovoucí cíl, tady je to. Aha, rybářská loď. Kup, šup, máme ji na vodě. Ta rybářská loď má jednu zvláštnost, čekejte, já to vyzkouším, jestli to je pravda, jestli si to pamatuju dobře. Když si tohle přehážu pryč, to nepotřebuju, a dám si k sobě ten prut. Jestli si to pamatuju dobře, to hnedka zjistíme. Já vlastně, když takhle loď rozjedu, musím chvilku počkat, než se nám chytne. Ono má, myslím, 15 km, nebo kolik je to pomalý. Ale já, když to takhle podržím chvíli a pak si vlezu dozadu, tak ta loď pojede a já bych měl i rybařit. Jo. Tak teďka on už mě chytá ryby. Dobré. Můžu se na něj nějak podívat. Takže já si můžu takhle i zpříjemnit. I takhle zpříjemnit vlastně cestu na moři. Vidíme, jestli něco chytneme tady. Chytili jste pstruha, jo? Takže jste to viděli. Já si teďka teda otočím. Nevím, že se můžu podívat do inventáře. Pstruh mi skočil do lodě, které má 400 slotů na 40 zbraní na 8 batů. Já se otočím, pojedu zpátky, takže máme další rybu. Schovej si ten prut. Nejseš za úplnýho blbce. No a když půjdeme tu loď prodát, tak ona si vezme, ta baba, rovnou, nebo měla by si vzít i ten klíč. Uvidíme, jestli to tak ještě funguje. Nevzala. Tak to je hodně hloupá, ale nevadí. To my ho pak zahodíme, ale podíváme se na něco jiného, co nám to tady nabízí. Plovoucí cíl, ten, pokud si pamatuju, ten byl hodně rychlej. Taková zvláštní loď. Hodně zvláštní. Už je jiný kafe, to když potřebujete někam na misi. A co se týče inventáře, 2000 slotů na 200 zbraní, na 40 batohů. Takže s tím můžete třeba jezdit na ty ostrovy, na ty militarky. Můžete v tom převážet obrovské množství materiálu. No to prostě záleží na vás, co si koupíte. O, jsem to přetočil. No tak. K sakru. Tak.
Výborně, máme to. Takže říkám, od tohle teda je dejsko hodně, hodně ochuzený. S tím, že když si vezmu, že vlastně Arma 2 vyšla někde v roce 2009 před běžným přístupu a 2010 byla na Steamu v plném prodeji a Days Gone vlastně před běžným 2013 a v plné palbě 2018 nebo v plné verzi, tak když si vezmu, že tam je nějakých pár let podskok, tohle to jste viděli vlastně, to jste měli možnost vidět právě na dejsku tuhle loď módu. Tady se dá potom přeskočit vlastně na střelce, třeba na předního. Kdybychom měli náboje, tak si můžeme i pěkně zastřílet, ale nemáme. My jsme museli koupit někde jinde. Asi ještě tam dám zase ten klíč, že to mi nezůstane. Ať jsou to motorky, ATVčka, kola, auta, všeho druhu. Takže to taky prodáme. A tady z těch ještě lodí je tam něco zajímavého. Na co bychom se mohli podívat? Já mám pocit, jestli se nepletu, že tohle ta submarína, ten člun není submarína člun. Ale je to ponorka, jasně. Jasně, to je superová věc. Superová věc, pěkně. Vidíme velký prd. A ona se může i potopit. Čekejte. Nemůže se potopit, ale šlo to určitě. A jak ono se to dělalo? Tak se to dělalo nějak jinak. A teďka nevím já. To je rychlejší. Teď. Jsme nebyli v dostatečný hloubce, tak se omlouvám. Takže i takovýhle pitomosti tady prostě jsou. To má taky nějaký sloty. Se tam dáme zpátky klíč. Takže takovýhle hovadinky těch člunů loděk je tady mraky. Na některých serverech ještě bývají takový ty vodní skútry, ale to jsem tady neviděl, že jsem viděl, že jsem se díval dobře, ty rychlí. To prodáme. Ještě se kouknem. Jo, jsou tady ty rychlí, tak ještě to si ukážem. Ještě jedna věc z lodí. A to je taky úžasně rychlý. Trošku hůř ovladatelný, chce to větší cit. A to on to jezdí přes kilo, to je v pohodě. Takže taky bomba. Šup. Takže to jsme si ukázali vlastně lodičky. Tak prodáme. A teď si pojedeme proletět s vrtulníkem a něco se koukneme. Já jsem ale blbec, jestli se nemýlím. Tak já jsem omylem ale vyhodil i klíč od vrtulníku. Teď, jo, já ho mám tady, tak je to dobrý. Mám dva klíče. Furt nám to hoří, protože jsem tam naložil docela dost toho dřeva. Tak, teďka jenom zkusím zamknout a odemknout. Je to 766.
Tady pak ty seš tenhle. Jo. Tak ho dáme do toho auta, protože když se vám to nechce prodávat, tak chcete se toho zbavit, tak ještě je další možnost. Odemknout, takže si necháme klíče na od vrtulníku. Zapnout stabilizaci, ne vypnout. Tak, aby jsme byli v klidu.